Líkni tvoje lajknutý TikToky. As you know, my name is Andrew. Ukaž. Kde máš kundičky? Já nesleduju kundy vůbec. Máme tady ten TikTok, já nepoužívám, to používají lidi tam. To je proč máme se lajknutýma. Proč máme se lajknutýma? A potom mám jenom sebe. To nám ještě lajknutý. Honza. Zase já! Já lajkuju jenom sebe, kámo. Nikdo jiný se nevidí. Holy macaroni.